Jste připraveni? Je tady někdo, kdo nebyl na předchozích streamech Dredge? Abych mu to shrnul nějak. A tady zdraví Míšu. Už jí to dorazilo, Míšo? Ano. Dorazilo jí to. Výborně. Rebarbora to nebyla. Já bych si přidal shrnutí, dobře. Že přátelé, Dredge je taková zajímavá, prozkoumávací, temná lovecraftiácká hra, kde v podstatě jsme rybáři, kteří se rozkotali u takového umělého městečka a snažíme se vlastně tak nějak jakoby splatit svůj dluh tomu majorovi, který nás tam vlastně zachránil a pronajel nám loď. My teda rybaříme, splatili jsme svůj dluh a tak jako prozkoumáváme místa kolem a dostáváme se vlastně hlouběji a hlouběji pronikáme do tajemství toho okolí, toho přístavu i prapodivní mlhy, která vytvářela strašlivé věci kolem. Takže odhalujeme příběhy, nacházíme artefakty a rybaříme a chytáme vlastně horší a horší a prapodivnější ryby a v podstatě skrze to rybaření plníme questy a příběh. Už jsme docela daleko, je tam takový jakoby centrální main questy pro takového tajemného sběratele. Sbíráme jako fascinující artefakty rozesetý napříč těma ostrovama a mezi tím plníme různý side questy a vlastně skrze ty artefakty si myslím, že budeme plnit ten hlavní příběh a možná se až dostaneme do toho bodu, abychom zjistili, co se tam stalo, co tam jako způsobilo tu prapodivnou mlhu, která sebou přináší vlastně šílenství. Víme, že ve vodách tam číhá nějaká černá věc, která zombifikuje zvířata i lidi. A je to vlastně celkově Lovecraft od začátku do konce, stručně řečeno. Něco jako Sunless Sea, ale ve 3Dčku a v jiný formě trošku. Tak, ještě nám dokoukáno poslední. Jak jsem šla spát, abyste to tu hráli asi 4 rána, no. Takže v podstatě tam jsme progresovali jako úkoly, no vedlejší, hodně vedlejší úkoly. Takže něco málo jsme zvládli ohledně hlavního úkolu v takových mangrovnicích. Takže jednu oblast jsme zvládli, ale teď vlastně se vrhneme k té výzkumní stanici a zároveň k sopce. A pokusíme se to dokončit. Bude tady Long Dark, nebo máme strašně moc záznamů teď na kanálu a já je musím postupně zveřejňovat. Teď se mi zpracovává jeden, kde byla i část jiného typu streamu. Ale postupně se budou zveřejňovat i záznamy Long Darku a pak přijde stream. Tak. Stručně, to lidi rychle pochopíte, jak to tady vypadá. Takže já dám continue. A pojedeme dál. Tak, takhle to vypadá, jakom jsme tady zakotvený u takového malinkatýho mola. Hlas je to dobrý? Měl být v pohodě. To se nekouknu, díky za info. Jo, zatím jsou dva zveřejněný. A ještě hromada jich bude postupně zveřejněných. Tak. Tady je naše loď. Tady má takový inventář, tady máme motory, pruty, světla. Tady máme další věci jako výbušiny, návnady a tak podobně. Tady si čteme nějaký knížky, abychom se zlepšovali. Tady máme, můžeme používat i síť. Tady máme úkoly lidi, centrálně. Můžete vidět, že velkou část máme očketanou. Tady to jsou side questy, kde máme chytit specifický typ ryb. Tady to je main quest, kde máme sbírat relikvie pro toho sběratele. Ještě nám chybí dvě. A tady to jsou ty dva úkoly, které k ním vedou. Ty dva žlutý. To znamená, že máme sebrat všechny vzorky pro research asistenta na jihu a zapálit vlastně obětiny u takových soch u vulkánů na severu. To jsou naše cíle a na zapálení těch soch potřebujeme nějaký specifický typ ryb, to je vlastně u všeho v podstatě. Takže my už máme vybavení té lodi na to, abychom toho snad byli schopní, doufám. Jsem pořídil nějaký našlapaný pruty, takže snad bude dobrý. Pořád tady máme, jak vidno, pořád tady máme nedokončenou nějakou mapu. No nevím, jak dokončit, takže docela cool. A to je moje storage vlastně. Tady můžeme, když tak, můžeme vlastně vylepšovat svoji loď. Tím, že do ní vházíme vlastně materiály, které sbíráme po celém světě. A snažíme se samozřejmě dostat co nejdál. Vidíte, že já jsem ji nevylepšil nějak extrémně. Takže třeba se nám podaří na tady tom streamu jí zpřístupnit tím, že sem doplníme další materiály. Koukám, jestli tady mám něco ještě, nemám. Potřebuji 4 dřeva. A dva tady ty speciální plechy. A následně můžeme si kupovat věci. Což je tady? Tady si můžeme kupovat vybavení. I speciální vybavení. O, dokonce i tohle. A ty výbušniny možná chceme, abychom zpřístupnili ten refined metal, by the way. Což asi chceme. Já už nemám peníze, já jsem vytvořil všechny své prachy za vylepšení. A můžeme prodávat ryby samozřejmě. To je taky způsob. Tak. My jsme u toho vulkánu, že jo? Zkusíme Andok a uvidíme, co z toho bude.
Je noc a jsme u vulkánu. Podívejme se nejdřív. Co tady chceme chytat? Rotting conger eel, nevím, rare fish, ty nevíme kde jsou. Na kraba potřebujeme vědět, jak chytit toho kraba. Battle eye. Ok, battle eye, vím co je. Tady ty vzorky jsou z jihu. Giant amphipod, snailfish, anglerfish, loose jaw. To jsou hlubinní ryby všechno. A tady na severu máme zapálit ty sochy. Což je tady ty sochy. Yeah. Zapomněl, jak se to ovládá, tyjo, počkat. Jasně, tady máme různé ability. Jsou světla. Tady máme speciální způsoby, jak zdrhnout. A jak se bránit. Teleport yourself back to where you began, to nechcem zatím. OK. Schválně, co je tady? Jsem schopný tady bařit chvilku. Aha, to je vulkán, to nic. Dobře. Takže, já se podívám. Já jsem trošku zapomněl, cože jsme se měli doručit všechno. Takže si to trošku připomenem, abychom mohli co nejrychlejiš a nejefektivnějiš dokončit ty úkoly. Tady opatrně, tady plave taková velká ryba. Tak a tady... kraby, shit, velký kraby. Tak to je super, na to budeme potřebovat nějaký velký krabí sítě. A následně ta další, no to bude docela zábavný tohle. Tady jsou ještě takový ryby, který zpomalují, jen se pokusíme vyhnout. Počkat, tady je. Co tohle to je? To čo toto? Tady jsme schopni jeřábem vylovovat vlastně takovou minihrou. Různý bedny s vybavením ze spodu. Hele, stone tablet. An ancient stone tablet bearing a strange glyph. Maybe the trader at Little Marrow knows something about this. To vypadá, že jsme aktivovali ten poslední úkol, co nám chyběl, jo? To je poslední úkol, co nám chyběl. Máme navštívit obchodníka v Little Marrow. No výborně. Tak jsme aktivovali poslední quest, co nám chyběl. A tady to je co mimochodem? To jsme schopni jako odpálit? No, otázka je, proč bychom tohle odpalovali? Proto nějaký důvod? OK, tady zkusíme. A už nám začíná hrabat, dobře. Musíme rozsvítit. Ne, děkuju, teďko. Děkuju. Musím vám trošku hrabat. Či by tudy? Či tady se něco rybařit, co to je? Abyssal něco? Klidně. Klidně to... Zjistíme, co to je. Tady jsou vlastně minihry na rybaření i na vylování. To je Ghost Shark, aha, to známe. To prodáme. Tady máme co? Toho známe, to nepotřebujeme asi. Ale tady někde je ta druhá... Jo, to, že my to musíme odpálit, abychom se k tomu dostali, anebo to musíme v oběd blbě. Dobře. My to odpálíme. Jsme schopni to tady zpřístupnit líp. Tady to je ta další šrajna, co máme zapálit, to my potřebujeme vidět. Co u ní uděláme. Ale! Ghost Shark, no tak to vyšlo výborně. Ghost Shark a tady to je co za rybu? Není to nějaká standardní... Máme ze začátku ryba? OK, takže tady potřebujeme tady tu plošnou rybu. Cool Z's. Tady zjistíme, co tady se lze vylovit. Šperky. Vlastně i při pohybu a při rybaření nám ubíhá čas. Takže se samozřejmě střídá dnes nocí a noc není úplně příjemná. Tak vidíte, že už svítá, což je super. Už je 8.46.
Nicméně vzhledem tomu, že já potřebuji prachy na třeba vylepšování věcí, tak občas lovím takovýhle šperky z hlubin, abych je mohl prodat a následně si mohl pořídit vylepšení lodi, no. To je ten důvod, proč to dělám. Už tě napadlo něco jiného než velká ryba, hromada různých typů velkých ryb a spletitý kořeny mě napadly. Co vím, či já tady používáme ten, bychom věděli co. Řeč, to jsou tyhle svině. Armored Sea Robin. Ghost Shark. Jo, kde máme tu další? Tamhle, ok. Zkusíme vydat opatrně tudy, protože tudy už ta ryba plave. Ajaj. Teď co uděláme? Zkusíme jim zdrhnout. Dobrý. To se podařilo a tamhle. Je to shrine tamhle? Ano, tak. Oni zpomalují hrozně ty ryby totiž. Co se děje? Oni přivolávají nějakou velkou, ne? Tady ty ryby, smíně jedny. Ok, budeme chvilku lovit. Hudba nezní úplně optimisticky, ale to nevadí. Tak, nějaký talíř. Prodáme za velký prachy. A teďko mi... Jo, tam... Aha, já jsem to myslel. Musíme projet... Nechte mě bejt, ryby. Nechte mě bejt. Svinuchy jedny. Tak, tady je ta další. Ne, blbost, tady to není šrajna, tady to je... Ancient Lighthouse a Cave. Co jsme zjistili, že se tady dá dělat? Jo, jsem se dá dát nějaký. Jo, něco. A myslím, že tady na to potřebujeme poslední kus toho papíru. A v jeskyni nic není, ne? To jsme přeskoumali, tam jsou ty. Tam jsou... náčrty. Jo, takže já jsem myslel... No musíme v oběd a zkusit se podívat, kde je ta shrine, to je tam na tom ostrovečku. Kde to je, jo? Tady? A šibne je to tady z druhé strany, jo? OK, tak zkusíme opatrně. Jde tady. A! Ne! Jsem naboural, jsem takový blbec tady. Tady další shrine, to jsem si rozbil prut. Tady musí dávat strašně bacha. A stone shrine, an upright slab is the carving two malformed fish writhing under the sun. A lower slab holds two shallow grooves. To znamená, že se musíme dát dvě speciální ryby. Dvě zmutované ryby sem patří. Dvě zmutované ryby a jedna plocha a dva kraby. Dobře. To nějak zvládnem, že jo? Akorát už je zase noc, tyhle. Kde je nachytáme, ale? Kraby si musíme pořídit lepší klece a zjistit, kde bude možný s nima pracovat. Tak asi pojedem dál. Upřímně nelíbí ten zvuk za mnou. Už je noc, já už testuji i v noci teda, už na tu kašlu. Myslím, že se je co nejrychleji. Možná se porozhlídneme přesně po těch rybách a zároveň se vrátíme do toho městečka, abychom prodali věci a zároveň splnili ten úkol s tou tabletkou, co jsem našel. Tady to vlastně nepotřebujeme, potřebujeme dřevo, když tak nejlepší někdy. Tady se nic nedozvíme. Takže asi pojedem... Tohle tím směrem bych to viděl. Tady by bylo dobrý si svítit, ale tak vidíte tady ty stíny kolem, tak ty jsou iritovaný tím, když... svítím, takže jsem radši potmě, ale zároveň musím balancovat. Aho, tamhle je zase nějaký pirátská loď, tyhle. To bude zase nějaká jiná příšera. Takže radši jedu potmě, moje posádka začíná být z toho trochu šílená. Je tamhle to je co? Blackfin tuna, tu nechcem. Musíme si dát bacha, občas tý tmě jsou útesy, které nejsou vidět, dokud je neposvítíte. A něco je tady pod vodou, super. To je vždycky radost.
Já teď pojedu směrem k tomu lighthouse. Aby nám nehráblo, si budeme trošku svítit, když to je možný. Oh, to bude přesně ono. Co je tohle vůbec? Tyhle, to nechcem. Vidíte, tady jsou neviditelné skály. Tady to je co? To nechcem. Patričku, jak se jmenuje? Počkej, já mám blbý slucha. Ne, jo. Ne, mám blbý slucha. Ha, tady by mohla být první zmutovaná ryba. Tě neuslyším. Tady to bude první zmutovaná ryba. Pozdravit. Aha. Čá, to je normální, ne? Už mám asi odpověď. Shit. Roboto je tvůj ten, jo? Roboto slab, ano. To zkusíme znova. On se nám prý nejde. A? Super. Tak jsem chytil první smutovanou rybu. Tu pak dám do té ježiště, už mi hrabe prý. Máme první smutovanou rybu, kterou dáme pak zpátky do té shrine. Pak chytíme ještě jednu smutovanou. No vydá. Trošku nám... To už je ráno, trošku mi hrabe, ale to nevadí. A tady to je, myslím, tady mám odevzdat tu tabletku, takže tady se zastavím. No ale krásně vychází slunce. Plná pohoda zatím. Od 1 do 10 devítkou. Username, řekl bych. Protože je strašně čistá, má zajímavý progres, zajímavý vizuál, příběh. Něco kvůli nějakým malinkatým repetitivnostem bych jí dal sníženou známku, ale jinak za mě 9 z 10. Fakt super. Možná je to tím, že mám rád tady ten typ her, ale mě moc se mi líbí. Výpravou, vizuálem, hudbou, všem. Tak, tady je trader. A my mu ukážeme tu tabletku, kterou jsme vylovili na severu. Trader takes the stone tablet from you and inspects it closely, turning it over in his hands. Remarkable, yes, I do believe this is a fragment of a larger arrangement. He reaches up to a high shelf and brings down a similar looking stone, albeit one covered with much more dust. Some years ago, I acquired this one piece. You found this near those ruins in Devil's Spine, didn't you? Jo, na severu jsme to našli. Ah, well, I suspect there will be more out there. I'll hold onto this for now and study it further while you search for your other fragments. In the meantime, do you have any trinkets for me to appraise? Ve skutečnosti mám, ano. Prodáme všechny tady ty věci. Předpokládám, že nemám nic, co bych mu nechtěl prodat teď. Super, máme prachy zase. Takže se nám updateoval úkol. A máme najít další tabulky. Mhm. To zní fajn. Možná ty tabulky jsou vstup do toho majáku, to jo. Čím to přemýšlím. Jo, dal bych tomu šanci, username. Dal bych tomu šanci. Když mi to přestal dávat tu reklamu na Remarkable notebook a počujem zase Remarkable. OK. A tady to, tak to nebude ta mapa, jo. To je možná z těch tabulek složíme vstup do toho majáku. Máme ve storage tohle? Počkat. Vlastně ryby prodávat nechcem, trošku se vyspíme. Aby nám nehráblo úplně. Co tady? Jo, encyklopedia, dobrý. A ten dokurk tam pořád jenom stojí, že? Jo, ten jenom stojí, chudák, tyva, něco ho dostalo. Tak, dobře. Dobře. My potřebujeme takovou tu plochou rybu. A já mám pocit, že byla někde tady na začátku. Tyva, není to ona? Ne, ona měla takový ocásek, co? To nebyl Golf Founder, podle mě. Já si upřímně nejsem jistý, jaká jiná ryba to je, no. Čiže v první řadě je trošku zafiš... Že by to bylo Stingray? Tyjo. Teď si nejsem jistý, to spíš ne. To asi nebyl Stingray, ne? On je navíc velký potvorák jeden, tyjo. No, uvidíme. A tady bylo ještě dřevo. Trošku tady zarybaříme. Já chci ten upgrade, co těž, já chci upgrade tý lodi na vyšší úroveň. Třeba pár dřev. Jo, ale už nemám kam dát, nám to dávat, že jo. Simple. Ale nevadí. Nevadí, protože... To dáme
sem. Do hlavního městečka, tady to je takový hlavní městečko, kde jsme, kde je taková základna naše. Ne, že bychom se tady objevovali často poslední dobu, čemu jsme na periferiích. Tak, už se nemůžu dočkat, až bude hotové HC, dáme zaslanou dark, jasný. To můžeme i proložit hermy pak. Počkat. Right. Nemám tady něco lepšího? Jo, já musím opravovat. Opravovat, tak, to jsem chtěl. A chtěl jsem pak i ty lepší... Bych ulovil lepší kraby, no, ale možná budu muset nejdřív otestovat, jestli nějaký kraby chytím, to je dvakrát, kolik to je, 4x4, testovat, kde se dají chytit taký kraby, no. A ten dry dock, jsme schopni sem dát dřevo zatím. Jdej mač, ale aspoň něco. Teďkon pryč. Zkusíme jít na ten sever. A cestou otestovat, jestli neuvidíme nějaký abyssalfish, který bychom chtěli pro ní questy. Kod. Bronze Wailer. Ghoul Founder to nebyl podle mě, to co nám tam ukazovali. Makrela. Blackfin Tuna. Já si nemyslím, ty. No uvidíme, jedeme zase k vulkánu. Máme nějaký sásky? To nevím, myslím, že nejsou sásky ještě. Bože. Můžete si lidi vsadit, samozřejmě, buď to může být nějaký klasický útok potvory. Jo, budem sázet na útoky, my chceme vidět potvor, monstra. Monstra tam rozhodně 62, jsou na severu. Takže do 65 bych to dala, do dne 65, co se stane? Můžeme dát, co se stane do dne 65. Nějaký ty, pamatuješ, co jsme tam měli? Bylo to útok a zničí mě, útok a uteču. A nebo nic zvláštního se nestane, bylo podle mě. Jo. No. Snake mackerel. Jo, asi můžete, no. Jo, to znamená zaútočí. Ve chvíli, kdy zaútočí první monstrum, tak se to vyhodnocuje. Pokud ne, tak čekáme, jo. Jenom, aby to bylo zase jasný a zřejmý. Co je tohle mimochodem? Třeba říkali, ale my jsme čekali, že ještě přijde monstrum. Ne, když zaútočí monstrum, tak první monstrum... To znamená, první monstrum ho zničí, první monstrum přežije a žádný monstrum nepřijde. Jo, yes. aby to bylo jasný, že jako to není tak, že jedno monstrum přežije a budeme čekat na další, který třeba nepřežije. Jo, jakmile se objeví monstrum, tak vyhodnocujeme. To, že to nenastane, je na konci 65. dne. Tak jo, prosím, bože. Ha, mám analytic engineering, takže se... Select. Jsem Selek! Co zahájení predikce, lidi? Kdybyste si náhodou nevšimli. Zahájení predikce. Byl takový citlivý. Kdeže byla ta? Která z nich to byla? Tahle nebo tahle byla podle mě? Hrozný zvuk tý ryby. Aha. Nechte mě. Potvory. Nechte mě. Ty malý svině přivolávají tu velkou. Fujky table. Fujky tajblíky. Tak, schválně jestli to bude fungovat. Myslím si, že by mělo stačit dát sem dvě tady ty speciální ryby. Yes. The rock splits with an almighty crack. It crumbles away, revealing its core. Encrusted talisman. To by mohlo otevírat ten maják. A stone tablet surrounded by tooth and bone. A glyph of hook is carved in the center. No a nebo to bude... A Fathomless Flame, jo, takže tady to je na sochu a tady to je podle mě na ten maják. Hustý. Wait, what? Co je? Install time 4 hodiny? Co to je? Operational? Stone tablet surrounded by tooth and bone. A glyph of a hook is carved into the center?
To musím nainstalovat? Phishing speed 330%? Aha. To zvyšuje phishing speed. OK, tak nic. V tom případě já to dám do storage. Teďka nebudu instalovat, protože nevidím důvod. Měl bych to mít normálně ve storage. Dobrý. Tím jsme splnili první ze tří tady těch úkolů a já se jdu podívat ještě tady, pokud se vyhnu té rybě teda. Teď ji slyším nějak moc nebezpečně před sebou. Ta audio na predikce bych stlumil upřímně taky. Stlumil bych ho tak o 20% klidně, úplně bez problému. Tady opatrně propujem. Dá se propout tudy? Už jsem to řešil. Já jsem tady vlastně udělal díru, pohoda. Tady mě zajímá... Už je 50% nič? OK, super. A tady mě zajímá... Ne, nebyl to on. Ne, tak to nebylo ono. Dobře, takže prosím vás, je to 2x3 takováhle prapodivná ocasatá svině. Pamatujte si tady ten symbol, lidi. Je pravda, že já ji nemám v encyklopedii, takže vůbec netuším, co to je za rybu. Plochá s háčkem na konci, vůbec nevím, kde ji seženu. Pak ty dva kraby, dobře, možná pojedeme na jih a zjistíme, jestli na jihu. Nám něco nepomůže. Už mi to pak vlastně problikalo. Tady je co? Jsou tyhle ryby, OK. Jsme trošku vycukaný, koukám. No jo, furt. Ha! A sudden chill rushes through the marrow of your bones. A surging up your arm, your neck. A deep vision enters your mind. To se nám nikdy nestalo tohle. Blackness. Crimson rift opens in the void. The dreadful silhouettes drift through a procession of teeth and tentacles. Okay. To je Cthulhu. After the last grotesque figure emerges, a membrane spreads over the fissure! What the fuck? To nebylo fair. To nebylo fair ani trochu, on mě poškodil úplně všechno, ne? Ty vole, já jsem krůček od zničení. OK, lidi, musíme se nechat opravit. Jsme krůček od zničení. Shit, OK, kde je tady nejbližší reparárium? Ne, nechte mě. Svině, fuj je to. Prdele, oni zase přivolají tu velkou. Ne. Mě zpomalujou, že jo? Ne. Jeď. Goodbye, motherfucker. Bye. Jo, to je ultradusen. Ty odcházíš? Vyspinkáš? Glo-glo-glo-glo-glo-gloria. A jako večerničku. Tak můžete vyhodnotit predikce. Mimochodem, to se mi stalo poprvé. Jakoby... To by tě oklipnul, asi ne? Mojí chybou. Gratuluju všem, kteří sázeli na to, že umřu teda. To se stalo poprvé. OK, to bylo hnusný. Kde mám save hlavně? Mi neříkejte, kde mám autosave? Moje otázka. Ne. Motherfucker. Ty vole. Oh.
Ne, já s... Tady ta hra je to je tak dokonalá troll hra, že to ani není možný. Já jsem byl rozhozený z toho, že mě to hodilo sem, naboural jsem do skály a vyhodilo to tu jedinou vzácnou rybu, kterou jsem vez přes palubu. Já jsem idiot, to stane není možný. Ne. Nebudu loadovat, na to nehraju. Ježiš, já jsem debil. Anyway. How's your sex life? Tak jdem chytat další zácný ryby, no. Víte co, lidi, jsme na jihu. Já už vím, jak udělat ten sever. Jdeme se podívat, kde seženou ty speciální ryby, který zatím nevím, kde se dají sehnat, jo. Stejně musím na sever, třeba budou někde tady ty, hele, to je stingray. Jo, třeba budou někde tady. Jako uznávám, že to je tak trolovací mechanika, ale která tak perfektně funguje, že to je neuvěřitelný. Viperfish. Viperfish nepotřebujeme, co? Vteřinku. My potřebujeme Galloper Eel, Goliath Agrafish, Orfish Grand. Tady potřebujeme Anglerfish, Loose Jaw, Giant Anthropod a Snailfish. Ok, takže ty asi nemám ještě prozkoumaný. Ale jsou to už tady ty typy ryb, no. Já jsem genius. Jsem takový genius. Už zase noc, ty vole. Doufám, že budu aspoň nějaký lovitelný v noci, protože tohle to je neuvěřitelný. Loose jaw. Ale barrel eye potřebujeme. Barrel eye chceme na jeden quest. Tak. A barrel eye potřebujeme na... Tady. Figure in purple. Twisted strand a stellar basin. Twisted strand a stellar basin. Takže tady? Tady podle mě. Jo. OK, jednu rybiš tu máme. A tamhle se dá chytit loose jaw. Výborně. Tady chytíme další tu rybu. Jakmile to tady olejově svítí, tak tam bude... Zvrácená ryba. A je to ona už? Jo, super. Super, tečkon. Firefly squid. To má jak v prdeli samozřejmě. Hele, aurora tam. Fangtooth, toho nepotřebujem. OK. Hele, dočetl jsem nautical engineering. Check cabin for bonuses, OK. A dostali jsme další bonus, akorát mi blbne tlačítko, takže... Nautical engineering, equipment types that use durability will lose it 15% slower. OK, bonusy. Podíváme se... Jestli tady někde nebudou ty... To jsou už hejdl ryby. Tady bychom byli, tady už jsme schopni rybařit, ale musíme zastavit tady tu příšeru a na tom, tady je uprostřed taková příšera dole. Obrovská chobotnice, obrovský kraken. A my jsme schopni ho na pár hodin zarazit, když tady aktivujeme takový rušidlo. U rušičku. Upřímně já si nejsem jistý, jestli na to potřebuješ nějaký další materiály, nebo jestli to jde ručně aktivovat vždycky. Generator a potřebuju... A jo, tady chci aktivovat. A mělo by to fungovat tak, že ta potvora na mě nebude útočit. To znamená, že já teďkon zkusím vjet... ...nad tu vodu a chytit ty super nebezpečný... No jo, furt.
Podle mě tady někde. To by mohlo být ono, ne? Giant Amphipod. OK, stihneme to ještě chytit něco dalšího? To nevím, co je, ale je to Heidl. Snailfish, tu potřebujeme, super. Snailfish, tamhle ta rušička ještě funguje. Tady? OK, to už známe. A to je furt Snailfish, ne? Jo. Testujeme, testujeme. Všechno Snailfish. To jsme asi v pohodě teda. Já nevím, jestli jsem měl chytat ještě něco jiného tady. Nepřijde mi, že tady byla nějaká možnost dělat něco jiného. A můžeme zkusit tohle. OK. To je jenom dublon. A rušička pořád funguje? Tak asi dobrý. Tady jsme asi vyčerpali možnosti, tamhle ještě něco. Doufám, že jsem už by nemusel dosáhnout, ale jistý si tím nejsem. The fuck? Galloper Eel, to jsme taky měli odevzdat. Tak super. Myslím, že jsme splnili docela dost. Tady to je co sakra? Anglerfish. Jsme schopni to nějak poskládat. Co mám, že nejsme. Co podívám, jestli anglerfish potřebujeme taky? Jo, potřebujeme. Loose Jaw, Giant Amphipod a Snailfish. Takže máme moc plný inventář. Nevadí. Zvládneme víckrát. Takže. Odevzdáme tamhle pár těch ryb výzkumnici, která nás, to je quest pro ní. Stejně chceme dělat, že jo? Aby mohla prozkoumávat a my bychom vlastně pak splnili průzkum té obrovské příšery ve spod. Která jim zničila výzkumnou stanici. Tady ještě něco pak můžeme chytit. A hlavně navštívíme, víte koho? Štěkanátka přece. Tady jsme nechali štěkanátka našeho. Je, štěkanátek. Zjistíme, jak se má štěkanátek. Kdo si pamatuje štěkanátek? Tady je štěkanátek, vypadá v pohodě. Tak, hele. Počkat, co? Aha, takže Gilbert Eel pro někoho jinýho. Snailfish. OK. Jo, tak jí dáme speciál a to nevadí. A ještě jí dáme Amphipoda a poslední je Anglerfish a tady to teda je na jiný quest. Není problém. Není vůbec problém. Glopper Eel a Barrel Eye. Ještě kanátek vypadá v pohodě. Vypadá v pohodě, lidi. Podrveme ho za úškem. Já se podívám, pro koho potřebuju Barrel Eye a Galloper Eel, že jo? Report Galloper Eel location to traveling merchant. Což bylo tady. OK. Není problém. Nejdřív splníme chest storage. Nechcem nic do storage, ne.
Co tady ještě, je tady ještě ta vzácná, jo. Nejdřív chytíme tady rybištu. Protože to potřebujeme nahoru. Okej, okay, to je obyčejná, nevadí. To se vlastně může nechávat tady klidně. Ale my je můžeme naprodej dát, tak. Půjdu obyčejný lůz, jo. Půjdu obyčejný lůz, jo. Okej, okay, dobře. Máme nějak plný inventář. Ha, konečně. Konečně speciální, tak. A teďkon vyrazíme kousek tady na sever. A tady odevzdáme rybu, abychom dokončili jeden sidequest. Takže progres. Ale delfíni. Delfínci. To je ta zábavnější část tady. Se mi nelíbí, jak jenom na to otevřený moře moc, ale... Občas, když jedete po otevřeném moři, tak tam jsou věci, které úplně nechcete. Aha, co jsem to viděl? Ne. Tu neznáme, ale tu nechcem. Pořád nevíme, co je ta ryba s tím hákovitým ocasem. Vůbec netuším, kde ji najdem. OK, tady u těch ostrovů by měl být ten frér, který mu dáme poslední rybu. On nám dá asi nějakou knížku, nebo co těžko říct. Tady někde byl, ne? Už si nepamatuju, kde tady? To je on? Yep. Consume the sky. To je on. Tady dostane barrelfish. Vyřízne jí srdce, jako vždycky. A nám dá knížku. Pushing the limit engines. Sky will fall. To jsou takový čtenáři, oni se to nezdá, ale oni mají prostě rádi rybí srdce. A za to nám dávají knížky. Hele, další úkol splněný. Tyjo, to je progres, to je progres. Neuvěřitelný. Tady to už víme. Ne, nevíme. Víme... To... Co víme? Tohle. Grapple eel. Teda ten. Grapple eel. OK, v pohodě. Tady nám chybí ještě na anglerfish a loosefish. Cože to bylo? Počkej, cože to bylo? Loose jaw. A anglerfish. Takže tady to musím vrátit zpátky. Ha. OK. Dobře. Takže zpátky. To jsem odvázaný přes to otevřený moře. V noci. Ale jedna patří sem a tady je ten traveling merchant. Hm. Tak snad to přežijeme, tu plavbu. Máte další sázky? Můžete dát to sami akorát na jiný dny. Evidentně o smrt není nouze. No me gusta. No me gusta, měli bychom se vyspat trochu, jsme vysoukaný zas. Okej, všechno je dobrý, všechno je dobrý. Ajaj, okej, pojď. Sásky jsou vypsané. Sásky jsou vypsané. Můžete sázet na to, co se stane. Tak, já jí dám. Se nás zatřáslo? Jo. Počkat. OK. Jsem udělal chybu, ale nevadí. Já to vlastně můžu vyměnit za normální. Tu vlastně vzít k sobě, že jo? Já potřebuji tu anglerfish. To znamená... Jak to uděláme? Já dám do storage. Měl takhle dvě ryby. Víte co, víc jich tam dáme.
Tady to vezem jinam. Teďkon ještě vyrazíme. Pro tu anglerfish, absolutně bez strachu samozřejmě. A ta potvora už je. Doufejme, že anglerfish nebude tak moc daleko. To je oktopus. Anglerfish, super. Když budeme moc blízko ty díře, tak po nás napálí chapadla. Příšera s hlubem, tak doufejme, že budeme z jejího dosahu tady. Nice. To se rovnou vrátíme, protože máme splněný quest tu chvíli. A uvidíme, kam nás to posune v příběhu. Co se stane do konce 60. Jo. Ale no tak. Vážně? Takže ten Galloper Eel mi zmizel přes palubu. Tady to je hrozně random útok, upřímně nevím, čím je aktivovaný. Mu se skoro nedá utíct. Myslím, že jednou se mi to povedlo. Musím opravit palubu. A hlavně jsem přišel od toho Galloper Eela a v tu chvíli... Jo, nevadí, ona ta lokace stačila, OK. Ona stačilo říct lokaci, to je v pohodě. Tak. Tři spopána, no. Tak my dáme to poslední a schválně co bude. Splněno. I have good news and bad news. Which do you want to hear first? No, bad news, samozřejmě. The bad news is that the samples you retrieved from the basin have dangerously high counts of cellular mutations. OK. The good news is I have owned in on what's causing the abnormalities. OK. This all points to one thing. The thing in the basin is harmful to life at cellular level. It damages everything around it, whether positively or with intent. I need to write up a report on my findings. Sorry, our findings. Immediately. Maybe now they'll take me seriously. Oh, how rude of me. You've done all this for me and I have not much to say thank you with. You should have this. A dala mi plan for the future. Knížku. Je to něco, co jsem napsal během mých studií. Myslím, že by se tě mohlo hodit. I recommend that you avoid the area. It doesn't seem safe to be near the basin. Ha, takže to jsem splnil? Jsem ti klikla s papáň. Jo, ne, díky. Ne. OK. Děkuji za klip. Tohle to jsme splnili a já furt nemám... Já jsem nedostal relik. Find the ring instead of... Oh. Aha. Takže já jsem splnil tady ten quest, dostal jsem knížku, což mi připomíná, že musíme hned nastavit na čtení. Dáme tuhle. Ale to znamená, že já ho musím vyrybařit, ten prsten tady. Já ho nedostanu za quest. Víte, co to znamená? Že my musíme uspat tu příšeru a rybařit uprostřed tak dlouho, dokud to nechytíme. Ten prsten, ten je výjimečný, ten se nedává přes quest. No, to zní jako, v podstatě dalo by se říct i plán. Tady by mi asi schnil v tomto minutáři, nebo jsem nejde. Tady to mi přijde jako zajímavější část, že bychom splnili tady ten úkol. Vidíte, ty chapadla tam po tou vodou. Takže zkusíme zase aktivovat tu mašinu. Snad to pojede. Kam jsi mi poslal ten link? Na Messenger. Generator. Měli rozklikování upozornění. Aktivovat. Taky špice. No a snad to pojede dost dlouho, abychom to chytli. Tak. Tady musíme najít... Tamhle. Tady je standardní... Aha, tady je jídlo. To bude ono to bude ono podle mě. Wow, what the fuck? Že by to bylo ono? Jewel encrusted band, to je ono. Na první pokus. Máme ho. A gold band large enough to fit around a child's waist. All manner of gemstones are affixed to it, seemingly at random. Ty vole, first try, úplná pohoda. Úplná pohoda. My jsme tady něco nalovit rovno, už jsme tady.
Oh, sextant. Takže přátelé, máme další část main questu. Třetí ze čtyř. To znamená, že rovnou já pojedu k tomu sběrateli na Blackstone Isle. To odevzdat. A koukám, že tady klidně můžu potenciálně... Tady můžu chytit další special rybu. To je vabič. Trofejní, tu prodáme. To je divná, ok. A jedem. A jedem. Chci tu další divnou rybu, smutovanou. Ale Lifted from the Deep jsem dostal achievement, nevím co to znamená, asi počet lovených ryb. To je ona. Oh fuck. Void Eye. Cool, takže máme dvě ryby, které pak můžeme dát na ten... do toho oltáře na sever, takže to plníme všechno najednou teďko. Snad nás... snad nám to neseberou rackové zas. Tak, tamhle už je ten ostrov. Tamhle jedna z těch lodiček, která je ve skutečnosti jenom cover pro děsivý příšery. Tak co je to ona? Jep, je. Musíme pryč. Jak nás to sežere. Wow, teď jsem malem narazil do... Dobrý, jsme bezpečí snad. Okej. Okay. Tak. Ruined Mansion a máme tady další achievement, The Bond. You walk in and place the jewel encrusted ring on table by collector. His eyes widen. Rozšíří se mu oči z toho. Asi houbičky. We're certainly making excellent progress now, and I know what you're thinking. Jo, co si myslím? An item like this would fetch a fortune at any auction, but for us, its value transcends material wealth. Nezávisle na tom, co dostanu za odměnu, samozřejmě, že jo. Opět si pročítá knížku, opět něco čte. A mně je špatně, padám na kolena, kdybych byl přivázaný k zemi. A dostal jsem ability unlocked atrophy, instant harvest, an entire show of fish. Takže najednou, jako instantně, vylovím všechny ryby. To je docela cool. Strange feeling of power grows in your chest. You're so close. One more remains. Poslední chybí. Chybí poslední nahoře u toho vulkánu. Jak víš, kde jsou ty relikvie? Většinou to neví. Poslouchá šeptání. To je skvělý. Čípak je asi nástroj. Tak, co jsem to četl? A on mi přečetl atrophy. Can be heard from a great distance, so you need not to be close to your victims. Instantly calls the closest shoal of fish. Takže instantně vylovíme ty nejbližší jakoby school of fish, jak to řekne. Hejno ryb v podstatě. But the population is unlikely to recover from such wild trauma. Use it sparingly. OK. Musíme ho opatrně používat. Takže máme už asi všechny 4 ability teda. Co ještě člověk, se ho zeptáme? Asi bych to viděl. Jen taková slušná otázka, že? Your inquiry is met with a piercing gaze. Why, of course, as human as you are. Okay. To je skvělá odpověď. Jsme schopni dostat se do toho workshopu. Třeba nějaký klíč, no. Zatím ne. Trochu se vyspíme, co uklidíme. A ráno vyrazíme. Zastavíme se tady na opravu lodi. Prodáme pár ryb a vyrazíme na ten sever, protože opravdu už... Vlastně ne, ještě doprava, splnit sidequest. Přemýšlím, kolik těch sidequestů ještě, si musím podívat.
Tak, smyk. Fishmonger. Prodáme tohle. A tohle. Tohle. Tady ty si schováme a ještě prodáme ze story. Ty už jsou k ničemu. Ty už mi bohužel snědl, vlastně jsem započítal trochu. Tak. Takže musíme na sever co nejdřív. Shipwreath, opravíme loď. A vypadneme odsud. Pojďme na sever. Tamhle jsem minule umřel, jo teda. Takže když tak nás to zase pošle zpátky, pokud nezakotvíme někde jinde. Se podívám. Poslední relik, který mám nacházet tabletky. Conger Eel. Ten krab nám chybí, ty kraby, jsem hrozně pozadu v krabech a potřebuju je na otevření ty poslední sochy tam. Tak. Tam už se před náma rýsuje ten vulkán. Tak co lidi, jak myslíte, že to dopadne? Nebo zkoušeli jste mezi tím sami tu hru hrát? Míša, nemáme kapesník tady? Nemáme, viď. Jsem budu muset skočit asi. Dobrý. Jsme budu muset vyzkoušet tu abilitu... Atrophit. Co je tohle ještě? Ale neznám, tohle vylovíme. Protože nám chybí tam ta prapodivná ryba s tím háčkovitým ocasem, tady to je Red Tail. OK. Ne, děkuji. Díky moc. Snad to vysmrkám. A jedem. Pardon. Pokračujem, tak. Já teďko chci k těm... A jo, nalevo. Nalevo. Nenechat se zase sežrat tou velkou rybou pro změnu, by bylo docela fajn. To byl boss, já chci tamhle. Super, hlavně, že zní z toho místa, kde je zrovna... Kam chci jet, že jo. Ne. Ne. No, to pomohlo. Super. Vanish pomohl. OK. Pohoda. Tak, super, teď sem dáme ty dvě ryby. Splněno. Rock splits with an almighty crack. Dostaneme tady tu věc, kterou dáme rovnou do inventáře a Fathomless Flame, který okamžitě potřebujeme lidi odvíst sem k tomu chrámu. Je to první skládačka. Jak píše Ultradeus. To jsou jen tanečky o víkendu, potíš se u toho jako blázen, pak tě ofoukne a teď to nudlánkuješ na streamu. Žádný víkendový tanečky. To je dobrá zpráva, ne? Když ti Ultra říkal, všichni žádný víkendový tanečky. Sraný ryby.
jsou pryč. Jo, on je odežené to horko. To je dobrý vidět, oni nesnáší horko. Tak tancovat už se nebude, Bůh rozhodl. Jo. Tak. Dobrý. Dostali jsme se z toho nejhoršího, teď by jsou fakt potvory. A tady lidi splníme. Konečně poprvé teda. Část tady toho úkolu, to je finální úkol. A sice, že tu umístíme... Na jakou se podívám, na levou. Hold a stone crucible, it's empty. OK, co ta prostřední? Hold a stone crucible, jo, aha, my nevíme, levá, prostřední, pravá. Takže my se musíme podívat podle těch sloupů, že jo. Aha, tak to ne. A v tom případě existuje nějaký způsob, jak to vědět. Takže možná prostě oheň. OK, zapálili jsme jeden oheň. Jedna ze tří. Ještě dva. Dáme si trošku spánku. Jo, to už tam jeden, tak Wikipedia nám dožila další. Tu barvu za sebou bys mohl mít potemnější takovou. Mohl už, no, ale... Vteřinku. Oranžovky? Já myslím, že tak jako spíš... Ale co do hněda taky, jo. Do hněda? Je do oranžový. Zkus to, co to udělá. Jo, to vidím kulový. Takhle? Proč ne? OK. Tak. Co se úkolů týče... Jednu máme. Potřebujeme tamto rybu s tím háčkem a dva kraby. To je špatný. Nevíme ani jedno, kde seženeme. Tady to už jedno víme a musíme se vrhnout na kraby. Musíme se regulárně lidi vrhnout na kraby, protože já vůbec nevím. Co když tady třeba vyhodím jedno to krabí nesmyslní? Já už nevím, kde seženu ty kraby, co potřebuju. Teď potřebujeme navštívit... Přemýšlím, který to bylo tady? A nebo jakýhokoliv cestujícího merchanta? Škatnu je totiž možná. Tady vlastně ta obchodnice je furt stejná napříč... místama, že jo? A tady něco vylomím, abych viděl prachy. Jsem dlouho nedělal už, když jsme takhle po cestě. Nejsem tady schopný s tím nějak víc pracovat. No, nejsem evidentně. Jsem schopný. Stačí. Zajdem za obchodnicí a já ona po mě chce, abych jí sdělil v krásné výkousnice. Kde jsem chytil vzácný ryby, 4 teda. U kterýho, že? Já jsem myslím, kterýhokoliv. Asi alergie, no, trošku. Já mám takhle konec května, začátek června, mám 2-3 týdny, kdy něco kvete a nedělá mi to úplně nejlépe. Čistě jenom prosím, že smrkám, je to. Mám iritovaný krk. Tak, traveling merchant. About those fish you want me to find? I found gulper ale. Oh nice, dostali jsme research part. Ostatní jsme ještě nenašli, to Primordial field, to je super, ty budou někde tady. Murky swampy waters, takže ty budou někde... No jasně, každá bude někde jinde. Gale cliffs. Každá bude někde jinde. Ale zároveň něco prodáme, to tady taky jsme. Prodáme vlastně všechny teďkom, že? Nice. A možná chytíme nějakou pořádnou, koupíme nějakou pořádnou síť. Large crab pot. Hardy crab pot. To je co, dáme nějakou rešerši, abychom vylepšili
Na ty kraby tak něco. Komplex, 5x4 a to je 5x5. OK, tady to uděláme. Já si ji rovnou koupím, pokud na ní mám. Protože furt musím, nevím, jak nachytat ty kraby. Tak, počkej, to je... tady? A to je... Čade to koupím. Tady? Fish market? Jo. Massive crab pot, to koupím teda. A zkusíme... Zkusíme ji hodit třeba sem, tu síť. No, odplujeme do větší hloubky. To byla nějaká větší, ne? Co? Je zas nižší. A dáme 20 metrů. A je to. A necháme to tady a uvidíme, jestli to budou nějaký kraby prostě. To je jednoduchý. Takže splněno. Nebo jako, uvidíme, jestli splněno. No, tyjo. Teď je otázka, co dál. Zkusíme jít, zkusíme plout tudy. Jo, tady k těm ostrovům a ne jich a zkusíme tam hledat vzácný ryby. To je moje strategie teda aspoň. Velryba! Už se ponořila. Kde seženeme ty vzácný rybiska? Tady u těch ostrovů už jsme byli. Já jsem byl ve sprčáři, to se zrobuznilo v uších, až mící voda to nebyla. Mám tušení, bádvo. Mám tušení. Tady něco special, tady už jsme byli. Plujeme dál. Já ti nevím, jestli jsou sásky, teďko. Blbej dotaz, máme sásky? Nemáme. Nebo? Pokud ne, tak klidně aktivujte ty, co jsme měli předtím. Ty docela fungovaly. Ano, máme. Aha, hej. OK, to je dobrý, to je dobrý. Tak super. Ani jeden, dáváme pozor. Jo, tak víš jak. Občas ten multitasking člověk úplně ne, jako ne, nezvládne nejlépe. Dělal asi klipíček. Ne. Tak, tady je zase nějaká ryba, kterou neznám. Jste řekl asi 6x nebo 10x za ten. Jo. Ocean sunfish. To je ale velká ryba. Dobře. Tu asi prodáme, ale potřebujeme ještě... Tady někde, že jo? Tady jsme toho viděli spoustu. Ocean perch. Tady byla docela, tady jsou někde, jo. Tady to je podle mě krab. Zenmílem, tady to je past, že jo? Že je tady to past? Yep. Takže ne. Tady ten vrak jsme podle mě prozkoumali. Tady nás lovila nějaká velká příšera, to jo. Rotting chest peaks out the skeleton. Tady jsme nebyli, aha. OK. Výborně. Výborně, takže to jsme prozkoumali další vrak. A snad až něco nezlikviduje, tak on... Myslím, že na noc by bylo moudrý... OK, tudy ne. Samozřejmě to jako částečně prozkoumávat, ale prodáme ty ryby a... Tady samozřejmě uprostřed, tady je furt náš kamarád, pamatujete si ho? Tady je taková ta mega ryba, co... Když chcete lovit mezi skálama, tak se nás vždycky zaútočí, teda. Pak akvarijní rybička dneska zase, tyjo. Se podívala zpátky do chatu a tam je, ano, máme, aha. Ale co máme zase?
No nic. Došlo mi to docela rychle a hned jsem se práskla. Tak, dobrý. Zlomek sekundy to trvalo. Já bych se chtěla zeptat, máte někdo, kdo jste tady na streamu? Prosím mi třeba ty, co nejsou úplně aktivní, aby rychle se ozvali. Máte někdo Twitch jakoby ve světlém módu? Jde to vůbec? Asi jde. Já jsem to podle mě nikdy nenastavila na tmavo, mám to tmavý, tak prosím, přiznejte se, nebo dejte vidět, jestli někdo máte světlej. Jestli to vůbec jde, někdo používá. Pikolí to říká, že má. Já mám, já nemám, jde, nemám, jo, jde. Já mám tmavý. Dobře. Někdo, kdo má ty světlý, kromě Pikolíta. Anketa jede. Taky používáš Twitch. Střídám to, fakt jo, spolím. A kde se to je někde v nastavení, můžu to změnit? No asi jo, předpokládám, ale nějaká blíží, kde. Se nevyčistím, bych ho tak prodal, tady to všechno. Malý motiv, už to vidím. Ale to všechno prodáme pak. To se dá, fakt, koukej. To je strašný. Je, no, je to. Já už jsem si smal všechny aplikace. Jak na to člověk není zvyklej. A... Tak tohle fakt, ježiš, to vypadá úplně jinak, to je úplně... Jop, žijete vypadá, no. Vy žijete v jiném světě, kdo to máte světlý? Vypadá, no. Je to hrozný nezvyk. Já jsem si tak zvyknul na tmavý apky, že... Už mám problém... Ah, shit. Používat cokoliv světlý, jo. No a tohle fakt jako, to úplně září. Nice. Tady jenom vydělávám prachy a přemýšlím, jak ulovím ty ryby, co potřebuju. Protože tady je všude ta hnusná ryba velká, která nám to bude kazit, že? Jo, to jsem si... Že já přemýšlím, jak to udělám, aby mě neotravovala. Jsem to taky doporučení, kdo to máte světlý, když jste tmavý. To je mnohem příjemnější. Ale strašně teda, jakože... Mně přijde jako, že já jsem měla ještě některé věci ve světlém. Nemám úplně všechno tmavý. Je pravda, že čím dál tím víc asi. Já mám třeba... Koukám, že nemám úplně ani chrom, nemám tmavý, ale tak tam je to jenom ta lišta, no. Ty máš černý chrom? Jo. Ten já třeba nemám, ale tam mi to nevadí. Prostě nahoře ten pruh tak nevadí, ale tady je vlastně ze světla všechno. Jakoby ze všech stran. To je fakt děsivý. OK, shit. Jo, OK, Pikulí to říká, že používá flux na snížení jasu, takže to nemá světlo jako plomen. OK, tak to asi nepůjde. Tady ta ryba nemá ráda, když někdo jede do lovišť. Jsme schopní jí odehnat tímhle? Jo, odehnává jí to trochu. Jo, tady spíš, že se jednou přihlásila na svůj seznam e-mail v práci a že po noční mi jedna vynadala, že ať jí vrátí ten bílej seznam, že na ten tmavý se nedá koukat. Já si myslím, že to je ozvyk, já si pamatuju, že kdysi dávno, když přišla jako první, ne, nepřišla si první, ale když jsem začala používat tmavý, ještě se to dalo někde, tak mi to ze začátku přišlo taky hrozně nepříjemné. Ale teď už to vlastně nebude představit obráceně, no. Jo. Jakože tady opravdu odkliknout si to na světlý, tyjo, to jestli si chcete zničit chvíli očička, tak si to zkuste, tady mi to přijde fakt extrém. Tmavý seznam je pro mě taky jiný, no to je taky pravda. Tmavý seznam? Seznam asi taky nemám do tmavo. Pustý, mi nedošlo, to jako dává to smysl. Ale nemám ho, no. Tak já se ho nepřihlašuju, takže. A tady vidíte, že mám dělat ten upgrade. Ale taky teda je večer, moje očička jsou unavený. Pak chybí speciální, ještě takový... Tady to už mám plný, já jsem zkoušel, jestli tady jde lovit, ale ta potvora vždycky přijde. Je to docela oseroidní. Tak jako testuju, jak moc tady je otravná. Vám, že tady přijede znova. Jep. Jep. Počkat. Ptáci mi chtějí ukrást ryby. Ne. Ukradli mi jednu rybu. Takže já chci tamhle udělat díru, abych ho tady sebral jednu věc. To uděláme rovnou možná. Pro následuje mě ještě? Ne. Takže tady odpálíme, hele.
přečtená knížka. Odpálíme tohle. Sebereme. A shit, jsem nedal pozor. Tady bychom měli sehnat takový speciální plát, jo. Aha, to jsem nevymyslel tohle. Super, on se dá, jo, vyplítit. Já potřebuji dva ty pláty na to, abych vylepšil loď. Takže ještě jeden někde a jsme v pohodě. Tak. Docela dobrý, splněno. Nicméně, tady jsem chtěl právě ulovit tu další vzácnou rybu, nebo prozkoumat, kde ulovím ty ryby na ten main quest a nedaří se mi to zjistit. Takže prodáme tady ty chcípáčky. Za drobáky v podstatě. Tady se pokusíme vylepšit ten... Hle, ten hajzlo. Chybí poslední a musíme mít $800, tyjo. To je teda dost, no. Abychom měli upgrade na další level. A shipyard. Nemusíme nic opravovat, ok. Myslím, že pár jsou drahý jak blázen a tady to stojí 4,25. V tom případě lidi, tyjo, kam pojedem? Mohli bychom zase na sever, co jsme chytili za chrabej, že jo? Conger eel, nevím. Tady mi chybí 3 ryby. A modrý okraba, nevím, kde se žene. Vlastně na sever. Tam máme totiž ty krabí sítě. Tady. A tady. Proč ne? No je to skoro u všeho, víte, cokoliv, co člověk si dá na Dark Mode, tak pak už se mu jako není, jako hodně blbě přechází na, hodně blbě se mu přechází na jinou variantu. Tak, tady musíme opatrně, abychom je nebourali a pak už zase snem. A hodně těch hnusů šedejch. Vím, že nenarazíme na nějakou velkou potvoru. To by bylo nepěkné. Tamhle za těma ostrovama už jsme skoro u krabiště. Docela solidní vlny. No, tak on by je trošku blbý, že jsem se zasekl u toho, co jsem moc nedělal. To byly ty kraby a ty jsou takový jako hrozně nezáživní. To už mě jenom poškodilo, musím dát bacha. Tady to je takový vír, který na vás útočí. Může vám poškodit loď, když se mi necháte trefit. Mám dostat vyukanou posádku, koukám. Dobrý, to jsme zvládli. Že už zmizí teda. Ne, vážně? Tady s dovolením dám trošku posádce odpočinout, ráno vylovíme ty kraby, aspoň tam bude větší šance, aby... ...aby něco nalovili, tak. Kde máme tu síť? Tam někde před tam. A co myslíte, co od ní bude zakrabit, jo? Nice. Spider crab, toho potřebuju. Spider crab. A scarlet prawn, spider crab. A, ok. To nevím, myslím jinak, co? Ne. Nevadí, necháme ho tady. A spider crab.
se hodil tamhle vzadu. Jestli se nemýlím tady u té první? Myslím, že u té první jsou kraby. Takže potřebujeme ještě jednoho kraba, podíváme se, jaký je to tvar, ale to jsem nečekal, že na první dobrou ho poseženem. Tak tady opatrně. Tak. Tady je ta šrajna a tam dáme toho spider kraba. Yes. Tady to je nějaký prapodivný divno krab zase 3x3. Takže půlku máme hotovou. Teď musíme přijít na to, kam dát tu síť. Takže ji asi seberem. Abychom dostali toho special kraba. Možná to bude jiný biom, tyjo, to nevím. Začal to všechno kraba o 180? Pár jsem na blbej, no to je možný. Teď nevím, člověče. To možná měl přeházet ty prawns, asi jo. Vykapnem to, opravíme a zkusíme jiný biom nebo jinou hloubku. Si myslím, že by mohlo fungovat. Jsem to neviděl, no, sorry. Nevím proč. Tak. Shipyard. Opravit. A následně Fishmarket. Prodáme tyhle, to bude asi levný jak prase. Nevadí. 413. No. A máme Massive Crab. Možná jich rozmístíme víc, hele. A pořídíme ještě tenhle. A rozmístíme jich ještě víc. Další máme tady. Takže zkusíme se dostat tomu dalšímu. A já zkusím dát jedno krabiště někam doprostřed mapy, do hloubky, a další zkusíme na jich. Ať to co nejvíc pokrajeme. Nebo potřebuješ nějakého modrýho kraba na sidequest. Tak uvidíme. Hele, to je on! Tady to potřebuju. F.E. Pale Skate. No výborný. Tak toho potřebujeme sem. Takže bacha na rybu. Ten jde tamhle teďkon. Mám, že jdou projet ty ruiny tady. Tyba, to je progres. Mělo by to jít. Okej, a... to je tamhle. Tak. Mám se napít? Není problém. Dupít, bárvo, díky. Určitě, piju. A teď dokončuju quest. Teda říkám, dokončuju quest. Yes. 2 ze 3. Takže, oh shit, dostaneme refined metal. Oh, nice. Takže, zapálíme další věž. Sochu. Dostaneme dvakrát refined metal a ještě research part. No tak to je luxusní loot. To je hodně luxusní loot, teďko nechci umřít. Takže my se potřebujeme dostat zase k tomu Ancient Temple. Kde je ta ryba? Tam je, jo. Jak se nejlíp dostaneme? Si to obeplujeme upřímně. Ah, shit. Kde to vyvěrá? Tady to vyvěrá, to se jich zbavíme tady. Yes. Tak, opatrně. Uf, řekl bych. Tak. Dobrý.
A sem, přátelé, umístíme poslední skládačku a potřebujeme akorát $800 udělat ještě. Abychom pořídili New Hall. A pak se vrhneme na další vylepšení. Takže já ještě dám, tady to ještě schovám do storage roomu. Tady to si připravíme na kraby. Máme chvilku spánek. Ještě v noci. Vyrazíme. Vůbec se to nebude vápočit, tady možná něco chytneme, co? Ještě dost blízko upřímně. Víte co, já to rovnou prodám. Fuck it. Jsem blízko, potřebuji peníze na ten upgrade, já to rovnou prodám a pak se vydám k tomu chrámu. Aby zapál druhý, takže potřebujeme vlastně jednoho kraba. Jednoho kraba, to je celý. Já už jsem dopapal. 115, výborně. Dopapala? Dopapal. Já jsem se ještě nic nedal tady. Já jsem to jedla, to jsem nesněla kluče. Nebo koloběry. Chroust je chroust. Chupeta má docela. Ty budeš dělat chutě. Ještě nepoužila, ani nemám celou tu mapu. Přijde mi, že není celá. Ale můžu se podívat, jestli s ním už jsem schopný něco dělat, no. Potřebuju. Tak, počkej, tady je taky kravý past. Okej. To je ten krav, co potřebujem. No zupa. Ty vole, to jedem jak diví normálně. Tak. Statues. Dáme třeba to prostřední. Zapáleno. Takže máme 2 ze 3. A můžeme zkusit to poslední. Výbordelně. Ta mapa si myslím, že ještě jí chybí kousek, ale pravda je, že nevím, kde bych ho sehnal. Že nevím, jak jsem našel poslední část té mapy. nechci poradit, ale... Třeba mě k tomu ještě nějaký quest dovede, víš co? Uvidíme. Tak. Propujem. A jsme tady. Poslední krabiště. Je tam. A dostali jsme hromadu věcí. Bottomless Flame. Dřevo. Pohár. A research bar, ten talíř. Tyhle, vymyslel bych to nějak, asi ne. Zda, že bych... Ne, to neposunu. Bych musel posunout nějak záhadně celý. Ne, to nedám. Si myslím, že to není možný. Nevadí, že ten play tady necháme, no. Všede po... Jak ho můžu dát pryč toho kraba, že jo? Možná ten talíř má větší cenu, se nejsem jistý. Takže splněno. Splněno. Teď. Zpátky chrámu aktivujeme poslední sochu. To si myslím, že je solidní. S tím, že... No a holdfruit mi chybí 1, 2, 3, 4 sidequesty. Levá. A je to tam. Full flame rolls in the statue's hands. Pursuit update. The preparations are complete. The fanatic awaits. Tak jdem za ním, ne? Fanatic?
What is it? The flames are lit. I can feel it. The chill of the deep teaches us now. It is time. Come. Následujeme ho nahoru do chrámu. Nahoře je velký černý oltář. Jsou na něm naskládaný vrstvy temného vodu nasáklého dřeva. There was an empty pocket watch from the rope. It's ways up nothing. A vydává ty hodinky, které potřebujeme. It is almost yours. May it mark the start of your journey and the end. Okay. Drží ty pocket watch in one hand. He clambers atop the pyre and raises his scroll. He begins the chant. Tak, zeptáme se ho, buď počkáme, nebo ustoupíme, anebo se ho zeptáme, co dělá. He ignores you. The wind picks up, swirling sea spray around Eldr. A cold blue flame rises from sudden wood at his feet. Okay, začíná... On se upaluje. Řeknu se jinak... Nic neřeknu, jenom se koukám a... On se asi upálí, evidentně. The freezing blaze climbs his legs. His chanting continues, no pain detectable in his voice. He lifts his arms skyward. Seconds later, the inferno engulfs him. It rages for a moment, then abruptly dies away. A cold mist pulls around the floor of the temple briefly before the wind sweeps into the sea. No trace of fanatic remains. The pyre is cold and damp. Takže on něco začal přečítat a obklopili ho chladný plameny a kompletně ho spálili. Takže standardní den v cíhlaře. A našli jsme relikvy. Antique pocket watch. To znamená... You take the pocket watch, it's freezing cold, it vibrates in your palm. Clock hands spinning wildly below the cracked face. Našli jsme poslední relikvy. Poslední relikvy, kterou můžeme vrátit. Otázka je, když ji vrátíme. Znamená to, že nejsme schopni doručit všechny ostatní sidequesty? Já předpokládám, že ano. Samozřejmě se nabízí otázka, jestli to vadí. Jakože asi nevadí, bylo by fajn nemít ukončený. Spider crab. No já nevím, já bych to klidně odevzdal. Měl jsem hrál relativně starý save, mám tam 30 milionů dolarů. Vážně? Jako jedničku tuto war, jo? To je docela brutus. To je vůbec možný? Tak co lidi, co říkáte? Odevzdáme to? Odevzdáme sběrateli poslední předmět? Nebo budeme dělat sidequesty? Já teď někdo křupe. Já křupu. Taky křupnu. Jsi křupnu sladce? Ne, děkuji. Side, říká Mendoza. OK. Já jsem jako základně. Jenom... Počkat. Jenom nemám vyřešený ty ryby, no. Tím se týče, já vlastně nevím, kde sehnat ryby, že jo, co oni by mě chtěli. Jsem na tom s prachama. Neskvěle, můžeme tady ještě něco nalovit. Ne, jasně, já už vím co, já tamhle prodám ty věci. Já tady prodám ty cetky. Mám ještě něco v inventáři. Pikolí to jde spát, tak dobrou, pikolí to, měj se. Čau, čau. Prodat. Hele, cash for gold, dostal jsem další achievement, takže jsme prodali hodně věcí. A prodat. Tohle asi ne, ale zároveň můžeme prodat tohle a tohle. A tady to asi prodáme jinde. Scrap of paper nám pořád chybí kus té mapy, tyjo, nevím, kde to sehnat. Zkusíme prodat ještě nějaký součástky, tady ještě nachytám nějaký special ryby. Ať si aspoň vylepšíme tu loď. A
Avida, to je zrovna speciální. Ty plíty super prodáme. A je to. Tak. Jednotku hned jsem vzpomenul, jako si ty měl problém mít v pokladnici více jak 10 000. Je to možné, musíš strašně pomalu expandovat. Mám tak 30 AD a stále jsem nedobil východ mapy, fakt. Ale bych chcem, tak jich zvalcujeme za jeden zátech. Rozumím, jo, takhle, jasně, chápu. Tak to jo. Chtěl jsem dělat tohle. A prodávat vyba... Počkej, nejdřív... Jo, to bylo on, pardon. Prodáme tohle, všechny ryby. Ale 737, mám docela dost prachu. A následně prodáme nějaký věci z toho storage. Nějaký, já nevím, třeba tady ten trollnet asi nepotřebuju. A on $930. To znamená, že teďkon můžu jít do dry docku a vylepšit si loď. Tada! Hull refined, tada. Máme achievement. Takže máme tier 3 upgrade. To není špatný, ne? 9 new cargo spaces. Výborné. Výborné. Podíváme se, co tady dál jsme schopni dělat. Road spaces, cargo spaces, engine space, light space. OK, cargo space je docela velký. Co to je? Net. Protože to moc nepoužíváme. To je skoro na cargo space spíš, tak. Tady už je potřeba docela dost věcí. Ale to evidentně tolik nevadí. Jsme na tom... Co to? Jo, aha. Tady si můžeme trošičku pohrát s těma věcma, co máme u sebe pak. Tohle znamená, že ty Pocket Watch dám do storage. Tady to si tady nechám na upgrade. Pokusím se chytit ještě nějaký kraby. A co jsem schopný upgradeovat? Nebo rešeršovat. Tady ty pots na ty kraby, jo? Abych chytal co největší. Bych to viděl. Tak. A odemknulo se nám Reinforced Crab Pots. Na konci celé hry z toho bude milionářská jachta s heliportem a bazérem, ano. Přesně tak. Takže tady pojďme se to shrnout. Jsme schopni dostat poslední relik. Mám chytit modrýho kraba na sidequest. Chytit 3 další rare ryby, který nevím, kde se ženu. Rotten Conger Eel, už se nejsem jistý, ten se dal nějak sehnat dole, že jo? Conger Eel. No a najít další tabletky, které se dají vylovit u sopky. Takže sopka, ta díra dole, rare fish všude možně, když asi ne, já nevím. A modrý krab. Takže jako můžeme... Ještě zkoušet, samozřejmě, čekám. Tohle se mi vidíte podstatně rychleji. Tady ještě nalovím možná nějaký ryby. Co to je za rybičku tady? OK, máme docela velký to cargo už, akorát na tady ten typ ryb není úplně optimální, koukám. Prodáme. A já jsem tady chtěl hodit... Jaká je to hrubka? 8 metrů. Kdybychom tady třeba hodili nějakou další... Další z nakraby, hele. 8 metrů, to je málo. Co bychom to hodili někam hlouběji, třeba tady. 30 metrů, co říkáte. Jedno sem. Jedno zkusíme tady u ostrovů. Viděl bych to mezi tady těma dvěma ostrovama, v hloubce tak jako... 10 nějakých metrů, hele, většině málo. 8 metrů.
Tak. Necháme to naplnit. Prodáme ryby. A uvidíme, co z toho. Mně přijde jako docela dobrý plán. Tak jist, dobrou noc, dobrou noc. Dobrou noc, Odísku. Jo, smůla. Chci to speciální rybu. Furt nic, jo. Napiju se, napiju se. Aha. Smůla. To byla Míša, dobře. Jsem se chtěla napít, tak jsem si to zapletla. Aha, žádnou special rybu jsem nedostal. Nevadí, prodáme to. Unwanted, a to je další achievement. Chci si podívat, kolik achievů už mám, tyjo. Jo, napít, já se napiju hned, jak tady se vrátím. Tak. Ultrody je třeba, nebo někdo, kdo se to hráli, vy víte, kolik mi toho chybí k dokončení hry. Když nepočítám tady ty věci, co hraju kolem. Oh, 650 mám, nice. Tady ta mapička mi chybí a tady to, když odevzdám, to bude super, no. Vyhodnotit sázky chybí? A, ah, OK. Takže do nějakého dne určitýho, jo? Tak jedem. Kde já bych chytil? OK, já už vím, pojedem na sever zas. Tam máme za A krabiště, který vezmeme a hodíme jinam. A za B tam můžeme udělat ty tabulky, případně chytit tu special rybu. Do dne 67, ale 1.70. Nic zvláštního se nestalo, tyjo? Myslím, že ne. Tentokrát jsem se vyhnul potvorám. Pokud vím. Že zkusíme zase vulkán a já tam se pokusím vylovit zase nějaký tabulky. Gratulujeme všem, co sázeli správně, teda. Já půjdu zase trošičku vstříc. K tomu hroznému vulkánu, kde už jsem teda splnil ten quest, ale furt tam mám side quest. A, delfíni. Takže gratuluju všem za bodíky lidi, gratuluju. Jsou to poctivě vydřený body, samozřejmě jak jinak. Nabízí otázka, kudy já to vezmu. Asi zleva. Čistě jenom proto, že já si myslím, že musím vylovit, víte co? Takový ty dredges. Nečekaně dredge, je to hra dredge a dredge je základ, takže... Si myslím, že to je to, co budem chytat. Vyhýbat se té velké rybě. Potřebujeme ty dredges. Zase ryba. Co to tady vidím? To dá udělat jenom výbušenou, kterou nemám. Zpřístupnit, to je podle mě poslední příběhová věc. Co tady to? Tady ty kameny nereagují na můj dotek pořád, já nevím, čím to je. Možná to je až další level, další část questu. Jsem byla v té ohnivé lokaci, která šla odpalit výbušninami? Myslím, že jsem jí tam zahlí, když se mi nejde u těch ruin. A, to jsem neviděl. Ta velká ryba narazila do lodi a vyhodila rybu.
Ne, rybu jsem si vyhodil sám, počkat, zkusíme tady jenom. Jestli jsem tady něco nepřehlíd. Tady se dalo vstoupit jenom těma čtyřma. Podle mě to jsou nějaký, budu potřeba nějaký něco složený z tabulek, no. Jako teoreticky. Co mě ještě napadlo. Je, že mám, a tady není kargo vlastně. Mám schovanou takovou tu věc, co jde namontovat na loď, ale to mi nepřijde úplně. Taková jako čtvercovitá záležitost. Zkusíme lovit tady to. Myslím, že ty tabulky byly schovny někde tady v těch dredges. Rozesete jich po okolí. Že tam jako vydloví, teď lovím dřevo, ale občas tam najdu něco jiného a to byla ta pointa. Chvilku zkusíme, uvidíme, co z toho bude. Co je tohle? Co se to po mně kouká? Po mně vítá svině. To pozoruje, ne? OK, zajímavý. Jsme zahnali. Děsivý místo tady, děsivý místo. Dobře. Co to? A, to by mohlo být ono. Ne. Nebo i prstínek, taky ne. Tady to už víme, ne? Bless your hand the stone, tady vidíme ten... To je ta vize. Ta ryba! Okay, ryba šla pryč na štěstí. Distant groan emanates from the space beyond. Nic? Nic? Takže jsme neaktivovali další kameny, o tom jde. Jsme třeba museli položit ruku na tady ten kámen. Abychom aktivovali všechny ty ostatní, ale nevypadalo to úplně. A už nic tentokrát. Ano, tak nechte mě. Fuj, to je. Ode mě pryč, fuj. Malem naboural. Shit. Dobře, jsem se mám něco letu. Další zásky. Další zásky jsou vyhlášeny, tak. Vyhlášený další zázek, tak. Tady fakt snažím lovit všechno, co můžu. Abych dokončil úkoly. Které ještě mi byly předepsány zhruba. A to je vůbec ryba. Kde krucinál fagot? Bychom si mohli ještě ponovit. Není to ta mapa náhodou? Jaká mapa? Jakože mám mít sebou mapu? Tady tady by mi můžou políbit záda. Kdyby v klidu rybaři, ta velká ryba se mu stejně nedostane, ne? Aspoň doufám. Aha, tak ona sem plave teda. Tak doufám, že se sem nemůže dostat teda. Může se sem dostat, ona se sem může dostat! Tady se sem může dostat! Aaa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 a
Zapomněl, že mám defenzivní manévr. Akorát lidi smůla, ještě se neměli sazenou. Krucinál, fagot. Ten bílej čtverec to potom chtěl u té věže, ty jsem si říkal, že to potřeba nějaké desky, jo, akorát podívej. Tady to je 3x3, to co po mně chtělo bylo 2x2. Já jsem myslel tohle, ten Encrusted Talisman, ten je 2x2, ale vypadá to jinak zase. Ale myslím, že ty desky by mohly být ze sidequestu, který se tady snažím vylovit, víš, teďkon celou dobu. Byl jsem zaútočen normálně, tvrdě, krutě zaútočen na mě. Opraveno za 90, to bylo nepříjemný. No právě, a já se tady snažím, když se na to podíváte, jo. Find more tablets, jo. Trader says there are more tablets to find, I should bring them to him when I find them, no. Jako super, no, ale nenašel jsem je. Takže otázka je, jestli to chcem dělat, jo, nebo jestli prostě uděláme ten, já bych dokončil ten search for relics. Už je docela pozdě, tady jako máme chytit prostě kraba, ryby, rybu a tablety, jo, jako super. Ale možná bychom prostě úplně v klidu mohli jít za tím kolektorem a odevzdat mu to, co říkáte. Mám pocit, že teďkon jakoby děláme takovej trošku, jak to říct, pochůzkování spíš, než by ta hra už byla jako vyloženě zábavná v tom, v ten moment. Takže já bych prostě progresnul ten příběh tím, že zajedem za tím sběratelem. Třeba se nám ještě cestou podaří něco sebrat, že jo? Já tady můžu ještě lovit, ale nemyslím si, že bych měl tady jako farmit. Čistě jenom pro farmu samotnou, že jo? Strašný. Malá ukázka pro ty, kdo tu nebyl na začátku streamu. Dvojtečka uzavírací závorka. Za dono 89 korun českých si tenhle skvělý alert můžeš pustit kdykoliv i ty. Díky, je to tak. Je to tak, to je alert k nezaplacení, fakt jo. Já se budu dávat to na zlepší nálady prostě. Dej se vyvolat alerty, když nestreamuješ. A asi jo. Jakože když... A z nějakého alertboxu testovacího na... Ne, jestli můžou lidi přijít jen tak do chatu prostě, takovýho toho... Jasně, že ano. Jakože fakt, když jo, přijdu do takového toho chatu jako... A Patrik nestreamuje a pošlu... No počkej, to se nemá kde objevit v tu chvíli ten alert, ale... Nemá. Ne. Jako pošlat mi prachy můžeš, ale ten alert se nikde neobjeví. Lidi mohou jen na streamu, to je škoda. Jo. To se udělat tak. Utrou udělat stránku, kde můžou lidi. Jako chápeš, jako prostě máš depku, je 2 ráno, Patrik dnešně ve 2 ráno nestreamuje. A ty prostě si to potřebuješ nutně pustit. No nic. Co tady toto? Squid Lobster Spider Crab, ty vole. Not that way. A já tady trošku si odpočinu, ta moje postava je venetně zcela jako hotová, takže dám jenom tohle. A popojedem na ten jich. Jsem to mohl dát do storyče, ale to nevadí. A já bych zkusil... Podíváme se do tady, podíváme se do těch krabišť a... Když tam bude nějaký krab, který se nám hodí, tak ho odevzdáme. A když ne, tak bych prostě odevzdal tomu sběrateli věci. Co mám dělat pro to, abych nebyla lidi a mohla si to pustit mimo stream? To je dobrá otázka, to nevím. Ale lidi, proto já vám nahraju tu hodinovku, že sice to nebude tanec, ale budete si moc poslouchat tu hodinovou verzi s tím pokyováním hlavy. A nebo si pustit dnešní záznam, ano, to je pravda. To je pravda, klipnout to a pak si to pouštět, no. To je pravda. To není ono, když to nezbývíš, ale... No samozřejmě, že není, ale... Kdyby člověk pak jako potřeboval, víš co? Jo, v případě velké krize. Je to rozhodně možné. Ty tady tohle nechci, já se prostě snažím tohle... Že by ty tabulky byly i jinde?
si myslím, že nebudou. Že on fakt chce, abych byl nahoře. Myslím, že to je blbost. To vylovím už, ale že po mě chtěl, abych tady to přesně dělal nahoře u toho vulkánu, a to už mi přijde takový trošku repetitivní lehce. A zase na druhou stranu, která hra, když neděláte ty achievementy jako vyloženě, že chcete získat, tak nejrepetitivní. Lehký větří, co mi dosad opřel. Ha, Pushing the Limit Engines, přečetl jsem další knihu. No, předpokládám, že to ono. Když to všechno odevzdáte, ty sidequesty, tak dostanete hromadu knih a další achieve, ale to zase jako... A musíme to přánět, jo. Tak. Tady uděláme smyk. Udělám, tady nemám žádný ty, ne? Nemám, takže dáme storage. Nebylbost, dáme dry dock. Já jsem začal vylepšovat tohle, takže můžeme zkusit doplnit vylepšení. Hovida. A zaplatit 3 kila za to, budu mít větší cargo space. Prásk, upgrade. Krásný upgrade, dáme si asi light space, no jako může být, ale není to nutný, dáme si asi rod space, ne, rod spaces. Vidně rod spaces, tak. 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 Čiže tady to můžeme ještě, aha, jsem zapomněl, dry dock. Jsme schopni ještě brát ze storage, vlastně tady mám dřevo. Dobře. A tady už nic nechcem, tady s tou babičkou už jsem jako povídat, ta byla taková divná naposledy. Prohlídneme sítě a odevzdám když tak toho kolektora. Kde máme ty sítě, trošku na vodě, že? Hey you! Vlastně jdi AOE 2, pamatuješ si z té hry Wololo, ano. Už vidím další LRC, sedíš u hořící ohně, tam kotel s něčím, co se vaří, asi bahno. Na sobě medvědí kůži a pomocí zaklínadla Wololo vyvoláváš nějaké demony pomocí spinování bahna samozřejmě. Ultradie? Jako nemáš často blbý nápady, jo. A chápu, kam ti míříš. Ale občas se to děje. Teď se strefil. Do toho špatného nápadu, ale... Wololo, dobře, rozdělme ten nápad. Scarlet Brown shit. Jsem úplně nepoužitá. Co k ničemu. Rozdělme ten nápad na menší kousky a zkusme se od nich jako odkopnout. Odrazit se od nich. Age of Empires 2. Wololo. Medvědí kožešina, to by mohlo fungovat nějak jako samostatně. Fiddler crab a common crab. Akorát se obávám, že fiddler crabba po mně nikdo nechce, to jo. Což je mi prdu. Prdu mi to je. Když to je zase ta příšera, ne, tady, no. To je jasný, sledujte jí. Sledujte jí. A víte, že jo. Ty vole. Svině jedna. Co byl za zvuk? Cche, do nás si nepřijde. Prodáme tu ryby, prodáme cetky a asi půjdeme za tím kolektorem. Takže nevím, měla, ale červenou husu, to jsem už vyhodil, bohužel. Prodáno. A Andok. K východu slunce, Vávro. Podívejte, co bude krása, bude krása. Víde to, víde to? Nestínem to, on nevadí. Ale jo, vychází, už vychází. Tak, obchodník. A prodáme toto. A víc toho nemám, koukám. Aha, tak nic.
Tady to furt nevím, jak, že ne, furt nevím, kde mám sehnat ten large scale po Paperhold. To bych musel fakt objíždět všechny moře, zkoušet všechny questy a já si myslím, že lidi je čas, abych to v klidu tady vyřešil s kolektorem a dal mu poslední kousek skládačky a ty, co děláš to tady jako. A uvidíme, co z toho bude, ne? What is it? Počkat. Ježiš, já jsem vůl. Dobrý, v pohodě, já to mám štěstí tady. Tak. Jsem to neměl ve storage, jo, tak. You climbed the broken steps to old mansion, the waves swirling and crashing against the basalt columns that surround you. You pause before crossing the threshold. To bude dost možná nějaký final quest. The builder he approaches. Drawing closer with an incessant ticking. You have the pocket watch. You take out the watch. Its once frozen hands are now inexplicably twitching in a rhythmic struggle, trying but failing to move forward. You place it in front of the collector. Though it has been some decades since I had last laid eyes upon this, the sound of its mechanism has grown no less unpleasant. The moment achievement, a dva questy jsme splnili. And with that, our collection is complete. I must admit, I am surprised. I did not think you had the determination for such a job. Now, with these five relics in your possession, only one thing remains. Pouze jedna věc se zbývá. I suspect you know by now. Víme, co po nás chce lidi? On říká, že s tady těma pěti relikama zbývá poslední věc. A on předpokládá, že víme. Víme to? Třeba měl zabít? Co by mu mohlo chybět? Ta truhla? Asi truhla. Já dám radši novou otázku, asi fakt nejsem jistý. It will become apparent soon enough, okay. We must make our one final voyage. This time it will be with you. Okay, I'm ready. Warning, you are entering the final phase of the game. Your progress will not be saved from this point onwards. Do you wish to continue? To je dobrá otázka, lidi. To je hrozný zvuk. To je hrozný. Ty zvuky? Já budu od mikrofonu vždycky. Já bych pokračoval. Pokračujme, co říkáte? Můžu dát klidně anketu, jestli chcete. Jestli ne, a zkusit ty side questy, anebo ano, pokračovat do finální fáze. Jako můžeme, ale já bych pokračoval. Co myslíte, je to něco na public opinion, nebo mám prostě pokračovat? Dejme klidně anketu. Jo, pokračuji takhle, OK. Já si myslím, no, že to je smart. Ať konečně vidíme, co nás čeká. Takže já budu pokračovat. Ano. Warning, one more time. Vedou mě ještě jednou. Já jsem achievement collector, ale chápu, že tenhle grind posledních věcí Patrika nebaví. Jo, hele, kdyby tam bylo na streamu, tak bych to asi grindil, ale nepřijde mi to tak už jako... Víš co, člověk neví kam jít, musel by si to googlit, nebo by jezdil po mapě jak trubadír a hledal by, co mu padne. Já si myslím, že v pohodě. Za mě. Takže jsou hry, kde to rád vyčistím, ale tady jsem ochoten prostě jet dál. Takže tady tím, když dám yes, to bude epická smrt asi, jo, no varuju mě po druhý. Hlavně se asi nebudu moc vrátit do původní fáze hry, že? Takže já řeknu ano. The relics are coming with us. We should wait for the fog to thicken. With luck, the seas will remain unaware of our intentions.
Ano, Eli. Now, our destination is the open expanse of the west of Greater Marrow. It is marked on the map. Okay. We must not tarry on the open waters, not with such significant cargo. Make haste. Co je tarry? Co je tarry? Dechtovat? Asfaltový nadechtovaný. Meškat, zdržovat se. Jasně. Meška zdržovat se prý. Dobře. The collector is aboard your vessel. Dobře. A Smyšce, ahoj. Co tvorba na YouTube? Bude něco pod osvělu? Není lepší tvorba na YouTube ceně než tvoje? Ať se daří. O, děkuji. A Smyšce, ano, dlouhodobě pracuju na iluminátech. Co se týče faktů, tak další díl budou Ilumináti a tajná společenství, to bude taková mega epizoda, která vyjde ještě letos, na Vánoce, ale letos. Tam jsem ještě zakončil rešeršní fázi, s tím, že na Patreon už dávám takový updaty o zdrojích, který k tomu rešeršu, knížkách, studiích a tak. A teď on tady pravidelně streamuju na Twitchi a z toho budou, už jsou nějaký záznamy her starších na Patrikovy hry kanálu a na Patrikovy streamy jsou nějaký highlighty a záznamy z práce a budou tam přibývat další ještě. Takže to je, co se týče YouTube třeba. Tak. A to je další věc, ano. Tam moc, abychom jeli sem. Ještě do toho dělám teď podcast konspiračních teorií o pro novinky, což je takový jiná... Otajnění dnes. Jiná verze, dneska jsme to otajnili, ano, jiná verze faktů. Mělo by to být v červnu. Jsem teda zvědavý, lidi. Kam nás tady to povede, co z toho bude. Vám, že se neměl být vylepšenější loď teda. Jen se ukáže. Myslím, že jsem nesehnal ještě jednu tu správnou lahvi, no to bych musel sehnout výbuštinu, to jsem nechal na severu. OK. Co tady? This is the place. This is where she was taken from us. And where we can at last bring her back. Only here, and only because of what we've achieved. He opens the book and begins to read aloud. To release a lost one, frozen in time. He throws the pocket watch overboard. To je jeho manželka? And tethered by chains in the deep. He throws necklace overboard. Bind them to this world once more. He throws ring overboard. Open the door to the starry heavens. He slots key into the lock of the music box. And lay the weary world to rest. He throws the music box overboard, its key left unturned. Unshackled the achievement. OK. Hotovo. Dobrou, až mi se. Nemáš za co. Dobře. Oh, shit. Ups. To jsme udělali my, co? Yikes. Takže on za cenu toho, že vyvolal prastarý zlo,
chtěl přivít zpátky na svět svojí milou. Je to tak, svoji ženu. Je to ta pointa. A přitom vyvolal něco jako který zničil všechno kolem. Je temný. Maják je zhroucený na půl. A městečko hoří. Tak tohle si budu muset prostovat ještě jednou pro plné pochopení. Jo, jo, jo. Hele, já mám pocit, že tam část toho příběhu byla vyprávěná skrze ty zprávy ve flaškách. Možná jsme něco málo měli pochopit z těch různých náznaků. On měl být možná ten... To nebyl ten předchozí starosta. Nejsem si upřímně 100% jistý, že tomu rozumím všemu. Možná, že by nám ty sidekills si dali víc odpovědí, ale zatím jako nedali nám toho moc a moc jich nezbývalo. Možná ta tabulka, možná ten maják nahoře by nám něco řekl, ten prastarý. Kdybychom ho odemkli nějak. Tak co lidi? Tady bylo vysvětlení, spolupracovalo na něm Studio Team 17, to je vždy příběh plný děr. Aha, ok. A co dělalo Studio 17 ještě? Ale čekala jsem trochu příštější další konec. Trošku, no. Je to... Jako... Kdybych víc věděl, v čem tomu kolektorovi pomáhám, tak bych byl asi víc uspokojen. To je zajímavá, ta finální scéna mi vlastně relativně stačila. Jenom nemám pocit, že to směřovalo jako k tomu, on mi říkal, že asi vím, co zbývá, a jako já fakt nevěděl. Já fakt, možná jsem fakt myslel nějaký quest nebo nějaký vyprávění, a to jsem to docela čet. Kde chybělo jako to info, co vlastně jako co se dělo a co vlastně on chce, že jo? Po těch hodinách tady jsem čekal víc chapadl, jo, jasný. To jsou vlastně. Tematické hry pro tebe, OK. Takže celkově bych řekl, říkám, já si furt stojím na tom, že ta hra byla tak jako 9 z 10. Tady ten finální grind už jako, nic moc. On nebyl nutný, že jo? Ten závěr, teď by to se razbil na 8,5, možná 8. Protože vlastně se nejsem myslel, že mi dali všechny ty věci, nebo jsem je přelít, samozřejmě to možná. Ale možná o tom to občas jako je, že jo? Vy se to nemůžete schovávat vždycky. Ale myslím si, že vybudovali přesně svět tak, jak by člověk od Lovecraftem inspirovaného příběhu očekával. V podstatě vy nemáte vidět všechno. Vy jste jenom návštěvníci v tom světě, který je mnohem víc než vy sami. A prostě holc musíme smířit s tím, že některé odpovědi absolutně nedostaneme. Což třeba, co byla ta černá věc, co se nám furt snažila dostat na palubu a zombifikovala toho Dockworkera. Taky nevíme vlastně vůbec nic. Jak to dopadlo s tím, že výzkumníci měli otevřít nějakou mlžnou truhlu, nevíme vůbec nic, jako tam jsou tam trošku jako loose ends, který by se rád uzavřel a neuzavřel jsem je a třeba by se uzavřeli skrze nějaký side questy, ale mně se to nepodařilo teda. Takže vlastně hromada otazníků. Ale průběh mě bavil, takže to je to důležitý. To je velký tým teda, když na to koukám, hodně velký tým. No, co lidi, máte ještě někdo nějakou zpětnou vazbu, co si o tom myslíte o týře? Ze všech úhlů pohledu. Taky možná si všimněte, já jsem jí dohrál a to jsem jako hodně pushoval ty upgrady, že skoro nebyly nutný, jo. Vlastně kdo by to chtěl upgradeovat až do maxu, bylo zbytečný grind. Takže jako asi ta hra počítá s tím, že budete občas jako farmit. Což vzhledem tomu, jak funguje ten den a noc mechanismus, dává smysl, ale ne na streamu, no. Na streamu by to vypadalo tak, že člověk by vlastně celý dny trávil tím, že by prostě lovil ty takzvaný dredges a sbíral materiály, no což jako normálně byste dělali, to dává smysl. Ale tady jako pro nás úplně to smysl nedávalo, no. A pak samozřejmě dávalo větší smysl, že byste třeba našli spíš byste našli kraby, byste čekali, kde ty kraby vlastně jsou, že jo, kde se nacházejí. A spíš byste třeba na severu našli ty tabulky, kterými byste možná pak odemkli ten prastarý maják, no. Ale jinak jsme těch questů udělali fakt hodně, já se pak podívám, kolik mám achievementů teda. Hudba furt si myslím, že byla dobrá, jako vizuál byl dobrý, nebyly tam prakticky žádný bugy, což je jako výjimečný v dnešní době. Bylo to čistý, krásně čistý to bylo. Byly tam zábavný způsoby, jak vám zkazit život, který ale dávali smysl.
přesně to, že jsem naboural jsem prostě do skály a vyhodil jsem si rybu z paluby, jako to výborný. Zvuk, sound design dobrý, přesně takový ty prapodivný zvuky v dálce, je super. Občas obří ryba, super. Ne úplně vysvětlený útok ryb, vlastně super. Čekám, jestli ještě něco nebude, totiž. Ne, to je všechno. No, hotovo.